Ahoj, já jsem Ondřej Honzák z firmy ScooterTuning.cz a dneska tady máme zase takový krátkej update k naší Aprilii SRGT. Od minula se nám vlastně toho za stolik nestalo, ale namontovali jsme sadu tvrdších pružin se štelovákama do předních vidlic. Vyměnili jsme i olej a vlastně k tomu by nám tady testovací pilot něco málo se mohl pokusit říct. Samozřejmě je zima, takže úplně jako žádný asi kolena po zemi ani lokty po zemi to nevypadá, že by si zkoušel, tak ale zkus, jak jsi to viděl. No, tak jak říkáš, no, neměl jsem úplně zatím možnost to ještě vyzkoušet. Ale co jsem si určitě zaregistroval, tak bylo, že to bylo určitě mnohem tvrdší, hlavně na brzdách, kdy dobržuju nějak agresivněji, tak to míň se to tak jako potápělo, míň to jako plavalo a agresivněji, bych řekl, že se to jakoby vrátilo nahoru do toho. Do toho jako běžného jako prostoru nebo jak bych. Jasně, do toho základního nastavení, no, jasně. No, vlastně tam se dají ještě to štelovat ty pružiny, takže teoreticky by šlo ještě s tím hnout, jak na jednu, tak na druhou stranu. Mohli bychom to i vyzkoušet vlastně, o kolik se to ponoří, když si na to sedneš, to by taky se mělo vlastně i společně se zadníma pružinama ladit. No, ten vlastně ten sek, nebo jak se tomu říká, prostě ten, aby si měl i ten negativ tam k dispozici, když jedeš třeba přes díry. No, nicméně já jsem to teda taky jako letmo vyzkoušel a je to prostě tuší a na první pocit je to hnedka znát prostě na ty brzdy, že se ti to tolik nepotopí, což je příjemný, jako to jako 100%. Jo. Bude to určitě prostě vhodný na kvalitní rovnou silnici, že jo? Asi na nějaký rozbitý pražský kostky to nevím, jestli úplně poznáš nějaký jako posun k lepšímu, vždyť ale na sportovní jízdu to bude 100% lepší. No, takže vyzkoušíme určitě, až dáme že zase letní pneumatiky, tak uděláme nějaký test, možná zkusíme třeba i v písku to, to by mohlo být zajímavý. To by mohlo. No, takže tak. No a k Aprilii SRGT nás toho už moc nečeká, protože jsme tam udělali snad tu všechno, co jsme mohli. Určitě uděláme ještě alarm v brzký době, originální alarm, co k tomu máme, tak na to jsem zvědavej, tam nějaký houkání. A potom hnedka, jak bude nějaký dobrý teplo, tak z toho sundáme všechny tyhle ty protizimní věci a uděláme z toho prostě letní sporták. Letní sporták, přesně tak. takže tak. Takže to by mohlo být asi tak všechno pro dnešek. Možná mě napadá, kdyby náhodou někdo měl třeba nápad, jaký jiný skútr bychom takhle mohli úplně vytunit, tak nám napište do komentářů, protože mě by fakt zajímalo, o jaký skútr by byl největší zájem. Tak s tím bych asi dneska skončil, děkujeme za sledování, mějte se, čau. Čau.